Ahoj, mé jméno je Jan Rudzinský a znovu se scházíme u dalšího krásného letadla. Tohle je NG5 Bristol a počasí nám dlouho nedovolilo tenhle test natočit až dneska. A je krásně a já se těším, jak si s tímhle krasavcem zalítám, protože, jak sami vidíte, je to krásný, nádherný letadlo. Bristol patří ke špičce ve své kategorii. Je to letadlo, který působí opravdu jako dospělé letadlo, ačkoliv je v kategorii ultralight. Stojíme u letadla Bristol NG5 s panem Bříštělou, spolumajitelem a jednatelem firmy BRM Aero. Dobrý den. Můžete nám říct něco o tomhle krásném Aeru? Takže stojíme u letadla Bristol označení NG5, je to klasik s tříkolovým podvozkem, s klasickým motorem Rotax 912 ULS3 a s hydraulicky stavitelnou vrtulí. Tento typ aeroplánu vznikl v roce 2012, byl jeho první zálet. Kdo je vaším vlastně zákazníkem? Kdo si kupuje tyhle Aera? Takže nejčastějším zákazníkem jsou letecké školy po celém světě. Poté to jsou lidi, kteří například dosáhnou důchodového věku a mají našetřené nějaké peníze a chtějí si splnit takový svůj sen, takže si pořídí letadlo a pak lítají po výletech, že jo, třeba s manželkou, že jo, a užívají si vlastně toho důchodového věku. A potom samozřejmě jsou to i normálně mladí lidé, kteří to používají pro třeba cestování nebo za nějakým urychlením času, třeba i pro nějaké pracovní záležitosti a tak dále. Říkal jste, že jste jich vyrobili 550 zhruba teďko. Chcete tu 600 pokořit ještě letos? Ano, plánujeme letos, si myslím, sice koronavir nám do toho trošičku zasáhl, ale myslím si, že určitě ta 600 koncem tohoto roku by mohla padnout. A vy máte i vlastně teďko nově certifikovanou verzi tohohle letounu a my bychom si ji rádi taky otestovali. Bude to možný? Určitě ano. Jste zváni samozřejmě ji otestovat, porovnat jak certifikovanou verzi, tak tento ultralight. Jak se do Bristolu nastupuje? Vzhledem k tomu, že je prostorný, tak si myslím, že velmi snadno. A taky, že jo. Když do tohohle Aera sedneš, tak člověk je hnedka překvapený, kolik je tady prostoru. To prostě je úplně jiný než v běžných ultralehkých letadlech. Opravdu je tu spousta místa a dovedu si představit, jak s tím letím opravdu někam daleko k moři. A i pro zavazadla je tady velký prostor a to letadlo působí velmi, velmi luxusně. Tenhle kousek má takový jednodušší kokpit, což mě osobně se velmi líbí. Je tady Garmin G5 a takový ty digitálně analogové přístroje prostě mají ručičky a to já mám rád. Já nejsem úplně příznivce těch displejů, byť do takových letadel uznávám, patřej a slušej tomu, ale já si užívám to, že mám klasické ručičky a mně se to líbí. Tahle konfigurace je, myslím, maximálně vhodná pro letecké školy. Bristol NG5 se vyrábí téměř 10 let. Dnes patří k tomu nejlepšímu, co si na poli lehkých letounů můžete pořídit. Cena sice začíná na 80 000 euro, ale zákazníci většinou volí takovou výbavu, že se klidně dostanou i na dvojnásobek. NG5 na vás bude působit víc jako letadlo než ultralight. Je prostě větší, působí bytelně, solidně a hlavně kabina je opravdu prostorná. A to je velká výhoda. Cestovní rychlost Bristolu je obvykle kolem 100 knotů, tedy 180-200 km za hodinu. No a nebudem si nalhávat, dneska jsou na trhu rychlejší stroje. Jenže tím, jak je Bristol pohodlný,
vám vůbec nebude vadit, že poletíte o pár minut déle. Naopak, subjektivně vám možná let bude připadat i kratší. Můžete ho mít i se zatahovacím podvozkem a ten už poletí podstatně rychleji. Zavazadlový prostor je obrovský a k tomu můžete mít i na přání další 2 v křídle, takže nemusíte cestovat jenom s kreditkou, i když ta se určitě hodit bude také. Pádové rychlosti jsou velké téma. Vyzkoušel jsem je důkladně a prostě když děláš, co máš a kuličku máš tam, kde má bejt, nemáš problém. Bristol můžete mít v několika verzích, s dlouhým nebo kratším křídlem. My jsme dneska lítali s tím delším a někdy příště porovnáme agilitu těchto 2 verzí. Pro fajnšmekry je tu i verze s ostruhovým podvozkem a ta může mít i ta tlustá Bush kola. Nově se na trh chystá certifikovaná verze B23 a po prvním záletu je i fungl nový hornoplošník B8, takže v Kunovicích nás čeká ještě hodně testů. Bristol pro výuku používají i letecké školy, ale je potřeba si uvědomit, že jde o aero pokročilé a tak výuka na něm může trvat i o pár hodin déle. Pro méně zkušené piloty rozhodně doporučuji důkladné přeškolení někým, kdo Bristol dobře zná. Takže, Bristol ano či ne? Rozhodně ano. A kdybych ho mohl mít ve svém domovském hangáru, budu určitě cestovat mnohem víc než nyní. Teď už mi nezbývá, než vymyslet důvod, proč mi ho v BRM mají půjčit do nějakého hodně dlouhodobého testu. Tak, já jsem přistál s Bristolem, užil jsem si to, hodně jsme lítali ve skupině, musím říct, že tohle aero je velmi stabilní, sedí. Tím, jak je vybavený tou Constant Speed vrtulí, která sice stojí nějaký koruny, to si nebudeme nalhávat, ale zase z toho letadla dělá úplně jiný stroj a musím říct, že si dovedu představit nějakou amatérskou skupinu, která bude lítat nádherný skupinový průlety a zatáčky právě se 3 Bristolama, protože s touhle vrtulí, s touhle konfigurací to aero sedí jak přibitý. Vůbec se nedivím, že firma BRM prodala tolik letadel, protože já bych si ho fakt rád koupil. Tohle je aero, kterým si dovedu představit vzít přítelkyni a letět k moři, cestovat, užívat si a dovedu si představit i na tom učit pilotní žáky, protože to aero chodí fakt dobře, je jednoduchý, ovladatelný a působí na mě velmi solidně.